Pár minut bych chtěl ještě mluvit o Vánoci, chtěl bych mluvit o Ježíši, o tom, co se vlastně stalo chtěl bych dneska přistoupit k tomu takovým trochu jiným způsobem. O Vánocích povídáme tady celé ty 4 adventní neděle a dneska bych se chtěl vrátit k jinému miminku nebo k jinému narození. Chtěl bych se vrátit k narození Mojžíše a vůbec k tomu příběhu Mojžíše. A možná někteří se ptáte, co Mojžíš má společného s Ježíšem, já se k tomu pak vrátím. Ale na tom příběhu Mojžíše a vyvedení izraelského národa chci demonstrovat něco, nebo chci ukázat něco, co věřím, že nějakým způsobem se pak znova opakovalo v Novém zákoně a co se vlastně událo při narození Ježíše. Myslím si, že všichni z vás někdy slyšeli o Mojžíši, mnozí z vás jste možná viděli nějaký sfilmovaný příběh, protože ten příběh byl několikrát filmovaný. Mojžíš se narodil v izraelském národě v době, kdy Izrael už 400 let sloužil v otroctví. Sloužil v otroctví, otročil Egypťanům a nebylo jim tam úplně dobře, ale když se narodíte někde do otroctví, já jsem se narodil třeba do komunismu, jo? Nebylo to klasické otroctví, ale v něčem jsme byli prostě svázáni a v něčem jsme nemohli dělat věci tak, jak bychom si chtěli. Nenarodil jsem se do svobody. A já si vzpomínám, když mi bylo 20 let a přišla sametová revoluce, teď aspoň víte, kolik mi je let, tak když přišla sametová revoluce, tak jsem si najednou říkal, co budu dělat? Já jsem nikdy nepřemýšlel nad tím, že tady bude svoboda. Jo, já jsem se narodil v komunismu a najednou jsem zažíval ten šok toho, že jsme zvonili klíčema. Já jsem v té době jsem pracoval v Třinci v nemocnici, tak jsme celá nemocnice jsme šli na náměstí a Jarek Nohavica tam na svoji kytaru prostě drnkal do strun a oslavovali jsme prostě všichni ten oslavovali jsme prostě svobodu a vyšli jsme najednou z toho ven. Ale to, co chci říct, je, že já jsem nikdy těch 20 let nepřemýšlel nad tím, že to bude prostě se mnou jinak. Prostě myslel jsem si, že mám tu smůlu, moji rodiče neemigrovali, narodil jsem se do komunistické země a v komunistické zemi zemřu. A kdyby za mnou někdo přišel a řekl, dobrý den, já jsem Václav Havel a připravuji tady revoluci nebo něco, tak bych mu řekl, ty jsi blázen, jakoby, to se nám nikdy nemůže podařit, zabijou nás, zničí nás. Jo. Nikdy jsem nepřemýšlel prostě tím směrem. Možná někteří z vás ano, možná někteří z vás jste to připravovali a stali jste za tím a byli jste někde prostě v podzemí jo, nechci dlouho o tom mluvit, ale to, co chci říct je, že Izrael otročil 400 let a mnohé generace a generace se vlastně narodili v tom otroctví a oni si mysleli, že to takhle pořád bude. Když prostě v něčem žijete, tak si na to zvyknete. A oni vlastně tím způsobem k tomu přistupovali a najednou Mojžíš se vrátil z pouště. Jo, já nechci zacházet do detailu toho příběhu, pokud ho neznáte, tak si to přečtěte, je to v Exodu. V těch prvních kapitolách v Bibli popsané. Mojžíš se vrátil z pouště a říká, Bůh ke mně promluvil. Nevím, jestli jste někdy potkali člověka, který za váma přišel a říkal, Bůh ke mně mluvil. Ale Mojžíš se takhle vrátil a když někdo za váma přijde a řekne ti, Bůh ke mně promluvil, tak vždycky máte dvě takové myšlenky. Řeknete, no jo, jako, jak, chlapečku, jak k tobě Bůh promluvil? Co ti asi řekl? Jak to vypadalo? Jo, jsme prostě skeptičtí a je správné, že jsme svým způsobem skeptičtí, protože lidé můžou přijít a můžou přijít za tebou a můžou ti říct, že Bůh mu řekl prostě cokoliv. Že? A mnoho sekt a mnoho různých podivných hnutí vzniklo z toho, že někdo se vrátil někde z pouště a řekl, setkal jsem se s andělem a on mi napsal nějakou knihu, nebo setkal jsem se, já nevím, s Ježíšem a řekl mi prostě to a to. A podobným způsobem přišel Mojžíš z té pouště a říká, Bůh ke mně mluvil. A ti všichni Izraelité říkali, to je blbost, to se nemůže podařit. A Bůh Mojžíšovi mluvil a řekl, vyveď můj národ, vyvej můj lid z toho otroctví egyptského a uveď je do zaslíbené země, do země, kterou jsem jim dal a je to vlastně ta země, kde Izrael dneska znova má svoje území a má svoji zemi. Ale
O čem chci mluvit? Chci mluvit o tom konfliktu, který byl v lidech, v těch Izraelitech, když přemýšleli nad tím, mluvil fakt Bůh k Mojžišovi nebo nemluvil. Oni se rozhodli a nějakým způsobem ho nasledovali. Jo, ten příběh je zajímavý, je sfilmovaný a podívejte se na něj, nebo si ho přečtěte v Bibli, ale já teďka přeskočím do Nového zákona a přeskočím k narození Ježíše. Protože úplně podobným způsobem se vlastně narodil Ježíš a Ježíš se narodil z Panny Marie a byl tam ten Josef a anděl a všechny ty věci, ale mnoho lidí to nevědělo. Mnozí lidé prostě nevěděli, nebyli u toho, nezažili ty věci. Marie říkala, já jsem těhotná, ale nepoznala jsem muže. A já si myslím, že všichni jako se nad tím akorát usmívali a říkali, jo, jako určitě, jo, hezká pohádka a tak dále. A to byl příběh Marie a myslím si, že nikdo prostě nevěřil. A Ježíš pak vyrostl a Ježíš se vrátil od toho Jordánu a najednou začal dělat zázraky a začal mluvit o tom, že je Bůh. A víte, v čem byl ten největší problém, který Ježíš měl? Že lidé, kteří ho znali jako člověka, tak stejně jako Mojžíšovi nemohli uvěřit Židé, tak stejným způsobem nebyli schopni uvěřit Ježíši, že je víc než člověk. A říkali si, hele, pěkné triky a hezky si to zvládnul, ale teď my tě známe prostě jako truhlaře, jako tesáře, my tě známe jako syna Marie a Josefa, my tě známe jako člověka. A v Biblii je napsáno, že proto, že v něj neuvěřili jako v Boha, tak Ježíš v Nazaretu a v těch místech, kde Ježíš se narodil a kde ho znali právě od malička, tak v něj lidé nevěřili a protože v něj nevěřili, tak Ježíš tam nemohl dělat zázraky. To je velmi zvláštní verš, na kterým jsem přemýšlel a kázal jsem na něj už mnohokrát, ale ten příběh poukazuje na to, že vlastně víra z těch Vánoc dělá něco rozdílného, že víra nás rozděluje. Protože mnozí z nás můžeme přistupovat k tomu narození Ježíše jako k narození velkého člověka. Jako k narození člověka, který změnil běh dějin. Někteří možná přistupujeme k tomu jenom jako k nějaké pohádce nebo jako jo, k nějakému mýtu, který se kdysi prostě možná stal a křesťané z toho udělali prostě něco, čemu dneska říkáme Vánoce. Nevím, jakový je váš pohled na narození Ježíše. Ale to, co vám chci říct, je, že Bible vlastně popisuje a mluví o tom, že víra je to, co tě zachrání a víra je to, co dělá rozdíl mezi tím, kdo je křesťan a kdo jenom oslavuje Vánoce. Není nic špatného na tom oslavovat Vánoce. Není nic špatného na tom si dávat dárečky a děkovat jeden druhému a dělat spoustu krásných věcí. Není nic špatného na tom mít stromeček a zpívat okolo něj koledy. To jsou všechno dobré věci, ale je ještě něco víc a to je to poselství Vánoc, které je zatím to biblické poselství Vánoc, poselství o narození Ježíše, poselství o tom, že se narodil Mesiáš, že přišel Ježíš Kristus, že Bůh poslal svého syna na tuto planetu a ten, který stvořil celý vesmír, tak se jednoho dne rozhodl přijít v těle a v těle sestoupil na tuto zem a to je vlastně poselství Vánoc. Ten obrovský Bůh, který řekl slovo a celý ten vesmír se začal točit a točí se po dnešní den a všechny ty věci zapadají do sebe. Ten stejný Bůh, který řekl slovo a povstal první člověk a vdechl do něj život a člověk byl najednou stvořen a celý ten náš komplikovaný organismus milionů a milionů buněk nějakým způsobem funguje a funguje už desítky let u některých z vás a pořád vypadáte dobře a za tím vším je prostě ten autor, ten, který stvořil to, co vidíme okolo sebe. Ale jednoho dne v nebi nastal okamžik, kdy ten velký Bůh se rozhodl se zmenšit do toho malého embrya, do toho malého vajíčka v luně Marie, matky Ježíše. A narodil se na tuto planetu jako úplně obyčejný člověk. Víte, on mohl přijít, já nevím, na bílém koni z nebe, celá planeta se mohla na to dívat, jak Bůh sestupuje. On mohl přijít úplně prostě jinak. On mohl přijít v té době do Říma a vytlouct tam prostě všechny ty
císaře, kteří se o ten trůn bojovali a říct, já tady budu královat a já tady budu vládnout. On to mohl udělat jinak, ale on to udělal tím svým způsobem a na závěr vám řeknu, proč to tak udělal. On přišel jako malé dítě, které vyrostlo a které řeklo, pokud ve mně uvěříš, tak budeš mít život. Pokud ve mně uvěříš, tak budeš mít život. Ale ta víra bylo to, co bylo rozhodující. Ta víra bylo to, na čem se lidi rozdělovali, kde jedni říkali, to je blázen, přece nebudu věřit někomu, kdo mi udělal židli a stůl a dělal mi střechu kdysi a byl normální tesař, znám jeho rodiče, znám Josefa, znám Marii, hodněkrát jsem s něma byl na vinu a povídali jsme si o tom, jak to všechno bylo. Je blbost, aby ten člověk mohl být Bůh. To byl jeden přístup. A pak byl ten druhý přístup a to byli lidi, kteří v Ježíši uviděli něco víc. A kteří řekli, ten chlap je zajímavý, já ho budu nasledovat a já zjistím, co je v něm. Já zjistím, co je zatím. Já půjdu dál a něco pro to udělám. V Biblii je jeden takový verš, který říkali to nasledovníci Ježíše, jeho učedníci, a říkali, uvěř Pana Ježíše a budeš zachráněn ty i tvůj dům. Možná si říkáš, před čím bych měl být zachráněný. Mohl bych mluvit o mnoha věcech. Mohl bych mluvit o hříchu, o neodpuštění, o nemocích. Mohl bych mluvit o pekle a o nebi. Mohl bych mluvit o dalších a dalších věcech, ve které nějakým způsobem věřím. A možná nevěříš úplně ve vše stejně jako já, ale to je pro tuto chvíli jedno. Ale to, co chci říct je, že tvůrce vesmíru se rozhodl spojit se svým stvořením. Rozhodl se přijít a nějakým způsobem se potkat s náma. A Bible říká, že Bůh dneska skrze svého ducha chce přebývat v nás. Že ti, kteří v něj uvěří a jdou za ním a nasledují jej, tak on skrze svého ducha přebývá v nich. To znamená, já věřím, že ten tvůrce vesmíru, ten, který stvořil celý tento svět, se rozhodl přebývat ve mně. On se spojil se mnou a můj mozek to nedokáže pochopit, ale moje duše, můj duch a moje tělo mi to dosvědčuje, protože od okamžiku, kdy jsem jej přijal do svého života, kdy jsem mu dal prostor, tak jsem viděl mnoho věcí, krásných věcí, které Bůh dělal v mém životě a které skrze můj život dělal dál. A mohl bych vám vyprávět celé odpoledne spoustu zázraků a božích doteků, kdy Bůh se mě dotknul. Ale to klíčové, co chci říct, je, že Bůh hledá stvoření. Bůh se chce spojit s tebou jako s tím, koho stvořil na této planetě. Bůh chce přebývat v tobě a touží po tobě strašně moc. Touží po tobě tak strašně, že se rozhodl obětovat svého syna Ježíše Krista, aby tě mohl vykoupit z prokletí hříchu a ze všech těch věcí. Nechci pokračovat teologicky nějak dál v tom, to si přečtěte někde jinde nebo přijďte na nějaké jiné kázání, když to budeme víc vysvětlovat, ale použij jednoduchý příklad. Představte si nějakého hudebníka a tu kytaru. Ta kytara byla stvořena. Ale ona nebyla stvořena pro mě, protože já vůbec neumím hrát na kytaru a kdybych se o to teďka pokoušel, tak to bude poslední vystoupení, které dneska prostě zažijete a všichni utečete na kafe nebo domů. Ale když kytaru veme hudebník, tak jak jsme to viděli dneska ráno, veme ji do ruku a začne hrát, tak je to spojení nástroje s tvůrcem. Nástroje s někým, kdo ví, jakým způsobem se na tom hraje. Když si představíte, Jane, když vzala ten mikrofon, který byl stvořený, já mám pocit, že byl stvořený pro ní, že i ta židle byla stvořena tady pro ní a to pódium tady bylo stvořeno pro ní, jo? Ale to už trošku manipuluje a posouvám to dál. Ale rozumíte, co chci říct? Když někdo prostě veme něco do rukou, co bylo stvořeno, co bylo vyrobeno a začne to používat, a spojí se ten tvůrce s tím, co stvořil, tak najednou svět je krásný, tak, jak jsme to mohli zažít dneska ráno v průběhu těch chvál. A to je přesně to, co hledá Bůh skrze Ježíše Krista. On poslal svého syna proto, aby tě našel, aby v Ježíši tě usmířil s Bohem, aby mohl přebývat v tobě, aby skrze tebe svět mohl být krásnější. Aby skrze tebe on mohl začít hrát na tobě.
aby svoji lásku, aby svoje věci, aby svoje dary, které jsou v něm, aby skrze tebe mohl uvolnit do tohoto světa. Bůh dneska nemá na tomto světě žádné jiné tělo než tebe. On měl Ježíše, ale my čteme, že Ježíš zemřel, z mrtvých stál a odešel do nebe. Ale on skrze Božího ducha se rozhodl přebývat v nás. A ty, když mu dáš svůj život, tak můžeš žít s Ježíšem. Můžeš žít s ním, můžeš s ním jít dál. Můžeš měnit věci, které jsou okolo tebe. Tvůj život najednou získá smysl. Tvůj život najednou rozkvete, protože poznáš to, proč jsi tady. Mnozí lidé, je jedno úplně, jestli to jsou chudí nebo bohatí, jestli to jsou nějací obyčejní dělníci, anebo to jsou, já nevím, politici, nebo nějací vysokopostavení ředitele ve firmách, ale mnozí lidé, s kterými mluvím a kteří hledají Boha, tak říkají, já mám všechno, anebo já nemám nic. Ale stejně to, co hledám, tak je smysl života. Je to, proč tady žiju. Je to, proč tady jsem. A je to, jako kdyby ta kytara tady ležela opřená o tu židli, tak jako teďka je, a přemýšlela, kdyby měla mozek, tak možná začne přemýšlet a začne si říkat, proč tady takhle ležím. K tomu jsem nebyla prostě vyrobena, k tomu jsem nebyla stvořena. To není můj úkol. Můj úkol je, aby nějaký dobrý hudebník mě vzal do ruky, aby začal na ně hrát. A tvůj úkol není, aby si přežíval na této planetě, ale tvůj úkol je, aby se spojil se stvořitelem. Aby se spojil s tím, kdo tě vytvořil, kdo tě stvořil, abys mu dal svůj život, abys mu dal svoje tělo k dispozici, aby si řekl, já tě vítám v mém životě a on tě vítá do svojí náruče, on tě chce zahrnout, vzít tě k sobě a chce skrze tebe žít. Skončím, nebo budu končit jedním ještě biblickým textem, který vám chci přečíst. Je to Římanům 10. kapitola, 8. verš. Tam je řečeno, blízko tebe je slovo, ve tvých ústech a ve tvém srdci. Je to slovo víry, které hlásáme. Vyznáš-li svými ústy Pana Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Vyznáš-li svými ústy Pana Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Srdcem se věří k spravedlnosti, ale ústy se vyznává k záchraně. Pokud se chceš setkat s Ježíšem, pokud se chceš setkat s tvým stvořitelem, tak potřebuješ udělat jednu věc, nebo dvě věci, které jsou tady popsané. Potřebuješ uvěřit ve svém srdci, uvěřit v Ježíše. A to je úplně stejně, jako ti Židé v době Mojžíše seděli tam u těch svých cihel, v těch továrnách, narodili se tam jako otroci, byli jako otroci a přemýšleli a říkali, půjdeme za tím chlapem, nebo nepůjdeme. Je to podvodník, anebo je to náš zachránce, který nás chce vyvést z otroctví. Oni nevěděli, kdo Mojžíš je. Oni neměli s ním žádnou zkušenost. On se po 40 letech vrátil z pouště a začal jim vyprávět o tom, že Bůh ho navštívil, že Bůh se s ním setkal. Ježíš přišel na tuto planetu a ty a já, my máme možnost, jak na to zareagujeme. My máme možnost, co s tím uděláme. Možná ti ta zvěst přijde bláznivá. Možná si říkáš, přece nemůžu jen tak přepnout. Moji rodiče byli ateisté, moje babička byla ateistka a můj pradědeček prostě byl, já nevím, co ještě všechno. Nikdy nikdo v mojí rodině nevěřil v Boha. Přece nemůžu takhle přijít někde na bohoslužbu a říct, já budu věřit v Ježíše, já ho budu nasledovat. Úplně stejné otázky si kladli lidi v Egyptě. Říkali, celé generace jsme tady. Přece proč najednou naše generace by měla být jiná? Já jsem si v době revoluce, sametové revoluce, kladl podobné otázky a říkal jsem si, 40 let tato společnost nějak žila, proč by to mělo být najednou prostě jinak? Ale vevnitř jsem se strašně těšil a radoval z toho, co je přede mnou a pořád mám husí kůži na sobě, když přemýšlím na tou euforii a nad tím, co bylo. Já tě chci dneska pozvat ke svobodě. Chci tě pozvat k tomu, aby se spojil se s tvým stvořitelem, který strašně touží začít hrát na tobě. Který strašně touží potom, aby všechno to, co vložil do tebe, to, co ukryl do tebe, aby se rozezvučelo tou jeho láskou, jeho přítomností, jeho zjevením, všemi dary, které on má. Víte, on každého z nás udělal dokonalým.
On do nás ukryl část sebe při stvoření, při tom, když se znarodil, Bůh vložil samého sebe do tebe. Ale skrze hřích to všechno spí. Skrze hřích Bible říká, že to všechno je mrtvé. A pokud žiješ bez Boha, tak hledáš něco, ale nevíš co. Přehledáš jej. Ale pokud jemu uvěříš a vyznáš svými ústy, že chceš jít za ním, že ji chceš nasledovat, řekneš to svojí pusou, že chceš to udělat, tak to je to, co dělá rozdíl. Víte, mnozí lidé mi říkají, pokud Bůh je, tak ať mě najde. Pokud Bůh je, tak ať se mi zjeví, ať ke mně promluví, ať něco udělá. A znám příběh, kdy Bůh to ve své milosti někdy udělal. Ale Pán Bůh v Biblii popsal jazyk, kterým on komunikuje. A pokud ty ho chceš najít, tak musíš začít operovat tím jazykem. Pokud pracujete s počítačema, tak je to úplně stejně, jako kdybyste do svého Maca chtěli nahrát Windows. A rozčilovali se, že to nefunguje. Ajťáci se ozvali teďka, ale myslím, že Steve Jobs se obrací v hrobě. Prostě já jsem Steveův kluk, jo, a já pohrdám tím, když někdo něco takového dělá. Takže pokud to jde, tak to neříkejte víckrát nahlas. Ale rozumíte mi, co chci říct? Že když budeš se snažit udělat něco, pro co to nebylo uděláno, tak ten tvůrce bude z toho hotový. Možná to jde, ale Steve by se skutečně otáčel v hrobě, protože pokud jste četli nějakou jeho knihu, tak všechny ty věci nesnašel a pohrdal něma. Ale to je jiný příběh. Ale pojďme zpátky k tomu, o čem mluvíme. Ježíš chce být spojený s tebou. On chce začít fungovat na tom, co vytvořil. On chce začít spolupracovat s tebou. On chce se setkat s tebou. A já tě chci pozvat, pokud si to ještě nikdy neudělal, tak tě chci pozvat k tomu, aby ses teďka na závěr, předtím, než půjdeme na kafe a půjdeme si povídat a kupovat knihy a já nevím, co všechno ještě před tebou je a půjdeme do obchoďáku, aby jsme nakoupili nějaké dárečky. Před tím vším tě chci pozvat k tomu, aby se spolu se mnou modlil jednoduchou modlitbu. Aby si podle Římanům 10, 8 až 10, aby si vyznal Ježíše svými ústy. Je strašně důležité, aby si to řekl Bohu. Protože pokud sedíš na místě a říkáš, Bože, jestli jsi tady, tak se mi ukáž, tak si jako ti lidé v Nazaretu, kteří seděli a říkali, Ježíši, tak se ukáž. Jestli to je pravda, tak se ukáž. A Ježíš se jim nikdy neukázal. Ježíš odešel z toho místa a šel tam, kde byli lidé hladoví po něm, kteří mu věřili. Ten jazyk, kterým Bůh operuje, je víra. A ty potřebuješ ve víře zavolat k Bohu. Možná tvoje víra je malinká, jako zrnko hořčičné, tak jak to Ježíš v jednom svém podobenství říkal. Ale ta víra stačí proto, aby se narodilo něco nového. Možná nevíš a možná máš spoustu pochybností. Pochybnosti máme všichni. Pochybnosti měli Izraelité, když šli za Mojžíšem a přišli k Rudému moři a přišli pak do pouště a nevěděli kudy kam. Pořád měli pochybnosti, ale oni šli za ním. Oni šli za ním a proto zažili to, co zažili. A víra v Ježíše je velmi podobná. Že ty uvěříš v Ježíše a jdeš za ním ve víře a říkáš mu, Bože, pokud jsi, tak se mi dej poznat, tak odpověz. A on začíná odpovídat tak, jak od prvního dne odpovídal těm Izraelitům, kteří uvěřili v Mojžíše. Tak, jak od prvního dne odpovídal Ježíš těm, kteří uvěřili v něj. Stejným způsobem Ježíš začne mluvit k tobě, začne ti posílat různé znamení a znaky a bude mluvit do tvého života. Najednou se zbudíš a budeš vědět, že jsi jiný člověk, že něco v tobě bylo aktivováno. A najednou tvůj duchovní člověk začne růst a budeš moci komunikovat s Bohem. Budeš se moci spojit se svým stvořitelem. Pokud dneska jste tady a chcete udělat rozhodnutí to, o kterém se píše v Bibli. To znamená, chcete zkusit Boha. Chcete mu říct, Ježíši, já chci jít za tebou. Pokud jsi, dej se mi poznat. Ukaž se mi, zjev se mi. Nějakým způsobem promluv ke mně. Prostě zavolej k Ježíši, vyznej to svými ústy. A řekni mu, Ježíši, tady jsem a dávám ti svoje tělo k dispozici.
Dávám se ti k dispozici. Moje ruce, moje nohy, moje uši, oči, všechno. Přijď a mluv skrze tyto věci ke mně. A on přijde a on začne odpovídat. On přijde a bude mluvit k tobě. Uděláme to jednoduchou modlitbou. Uděláme to tak, že se budeme modlit. A já vás chci poprosit, pokud jsou tady lidé, kteří dneska spolu se mnou se chtějí modlit tuto modlitbu a chtějí se modlit modlitbu odevzdání a říct Ježíši, já tě chci nasledovat, já to chci zkusit s tebou. Nezáleží na tom, jestli tvoje víra je maličká, nebo tvoje víra je velká, jsi přesvědčený, že Bůh je a je to ten poslední okamžik, kdy potřebuješ s někým se modlit. Je jedno na tom, v jakém stádiu teď cesty víry si, ale pokud chceš jít za Bohem a chceš se dát k dispozici svému stvořiteli, tak krátce na mě zvedni svoji ruku a abych viděl, že někdo tady takový je. Zvedni svoji ruku, zamavej na mě, děkuji. Ještě někdo, děkuji, tam vzadu, ještě někdo někde. Zvedněte, pokud děkuji. Díky, děkuji. Po celém sále jsou ruce, které se zvedají a já chci, abychom se teďka spolu s váma všichni modlili. Pokud ještě si nezvedl svoji ruku, chceš to udělat, zvedni na znamení před Bohem. Na to vyznání před Bohem, na to, co prostě tady je. Aby bylo jasné, aby bylo zřetelné, že jsi tady a že říkáš Bohu, Bože, já chci jít za tebou a já tě chci nasledovat. A pak se budu modlit takovou jednoduchou modlitbu a vy tu modlitbu opakujte spolu se mnou. Můžete i vy ostatní, kdo jste nezvedli svoji ruku, pokud chcete pomoct těm, kteří jsou tady, chcete jim pomoct se modlit, aby to nebylo jako, že najednou nějaký hlas se ozve prostě v řádě, tak pojďme se společně modlit tu modlitbu a pojďme společně prostě volat k Bohu, aby přišel, aby se dal poznat těm, kteří se s ním chtějí dneska setkat. Možná, že ti to přijde bláznivé zvedat svoji ruku, ale ve svém srdci si říkáš, já to chci zkusit s Bohem. Je škoda, že jsi nezvednul, ještě ji pořád můžeš zvednout, ale je to mezi tebou a Bohem. A věřím, že pokud upřímně se budeš modlit tu modlitbu, že pokud upřímně řekneš Bohu to, co budu teďka říkat, tak Bible říká, že se narodíš znova, že se narodíš z víry, že tvůj duchovní člověk povstane, že ta část, která nebyla schopna komunikovat s Bohem, najednou tam bude a bude moci komunikovat s Bohem. Pojďme všichni sklonit svoje hlavy. Můžeme zavřít oči, abychom nebyli rušeni těma, kteří jsou kolem nás a abychom nerušili ty, kteří jsou vedle nás. Pojďme se společně modlit a společně volat k Bohu, aby On teďka přišel, aby zjevil svoji slávu na tomto místě. Pane Ježíši Kriste, já teďka přicházím k tobě a chci ti poděkovat za to, že jsi přišel na tento svět. Chci ti poděkovat za to, že se mi chceš dát poznat. Dneska jsem tady, abych ti dal svůj život k dispozici. Přijď a staň se mým pánem. Odpusť mi všechny moje špatnosti. Ty mě znáš nejlíp a víš, co je ve mně. Očisti mě. Chci být tvým dítětem. Chci tě nasledovat. Chci jít za tebou. Děkuji ti, že jsi mě přijal. Mluv ke mně. Amen. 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 Věřím, že každý z vás, kdo upřímně se tuto modlitbu modlil, tak dnešní den bude klíčový a rozhodující pro váš život. Že dnešní den se něco změnilo a že od dnešního dne najednou Bůh se ti ohlásí a přijde a řekne, já jsem tady a chci s tebou mluvit. Možná to bude když venku, když budeme u kávy, možná už teď se něco s tebou děje, možná to bude doma, možná to bude v noci, když budeš spát a Pán Bůh přijde ve snu a dá ti nějaký prorocký sen. Ale Bůh přijde a bude s tebou.
Ať vám Pán Bůh moc a moc požehná. Chci říct, že to, co jste udělali, je jenom první krok. A Bible říká, že když uvěříš, tak se máš nechat pokřtit a máš být někde ve společenství věřících lidí. A já tě nezvu nikde do nějaké konkrétní církve, ale najdi si církev, která ti vyhovuje. Samozřejmě tady jsme každou neděli a pokud chceš být tady, můžeš se vrátit a můžeš být spolu s náma, ale buď někde mezi ostatníma věřícíma, protože to je něco, co je důležité pro tvůj duchovní růst, aby si nezemřel jako duchovní dítě, ale aby si mohl jít dál. Kup si nějakou Biblii, anebo pokud ji máš doma, tak si čti Biblii. Mluv s Bohem, mluv na něj, když ze začátku možná nebude odpovídat, hledej ho. Zajdi někde do církve a řekni, že se chceš nechat pokřtit, protože jsi uvěřil v Ježíše. Pokud důvěřuješ nám, můžeš přijít za náma, rádi se s tebou ještě budeme modlit. Je tady několik pastorů, kteří rádi ti budou sloužit, budou se s tebou modlit a mějte krásnou adventní neděli. Běžte tam, kde potřebujete jít. Pokud máte ještě čas chvíli, tak vás zveme na kafe.